Poprask kolem grantového programu pro sportovce ve Žďáře. Končí analogové televizní vysílání. K vypnutí dojde již 1. dubna. Do celoevropského projektu Jaro ožívá se zapojuje i Žďárská 5. základní škola. Prvního jarního dne se dočkáme již zítra. Jarně laděné zpravodajství televize Vysočina začíná již v tuto chvíli. Hezký dobrý den. Podíváme se, jak probíhá rekonstrukce náměstí v Novém Městě na Moravě a dozvíte se víc o vypnutí analogového televizního signálu. Začínáme však horkou kauzou ze Žďárského městského úřadu. Nestandardní vyhodnocování grantu Sport 2014 zvedlo vlnu nelibosti ve Žďáře nad Sázavou, zejména položka podporující sportovní činnosti. Ve 13 případech z 29 celkových žádostí došlo k dodatečnému doplňování některých údajů a dokumentů, které v jednom případě měly vliv na zvýšení případné dotace. Hokejový klub měl takto navíc dostat 154 tisíc korun. 13 organizací nemělo po uzávěrce přihlášek koncem ledna žádosti úplné. U všech se informace doplňovaly po termínu. Kontrolní výbor, který vše prověřoval, doporučil u většiny z nich částku hrazenou z grantu zachovat. U sportovního klubu ledního hokeje, kde doplněné informace měly vliv na navýšení příspěvku, rozhodl o ponížení částky. Není to rozhodně standardní záležitost, budou udělány určité poměrně tvrdé opatření, které tomu musí zamezit. O grantech rozhoduje struktura lidí, pracovníci odboru školství, vedoucí odboru, garant a sportovní komise. Jejími členy jsou i zástupci jednotlivých sportovních klubů. Sportovní komise věděla, že dochází k dodatečnému doplňování, ale žádosti se pro nedostatky nevyřazovaly, aby mohly být peníze vždy rozděleny. Vášně však nejvíc vzbudilo doplnění žádosti hokejistů, kterou má na svědomí garant programu druhý místostarosta Barta. Ten odmítá označení jako manipulace, machinace nebo podvod. Té benevolenci, kterou my jsme tady otevřeli ve vztahu k těm sportovcům, tak já jsem naznal, že vlastně to je v limitu té benevolence, kterou jsme tady měli. Takže jsem v dobré víře vlastně v těch údajích, které se nepravovaly na jakoby podklady hodnocení komise, tak jsme vzali ty údaje, které vlastně byly skutečně aktualizovány. Podle něj se v souvislosti s posledními událostmi musí pravidla pro poskytování grantů zpřísnit, ale odmítá, že by hokejisty protežoval. U hokeje podle Barty nedocházelo k navyšování dotací. Meziročně naopak došlo k ponížení téměř o 300 tisíc korun. Za to jiné sporty byly v růstu. Fotbalisté například od roku 2010 zaznamenali nárůst z 350 tisíc na letošních 500 000. Podobně i basketbal si během posledních 4 let polepšil z původních 120 tisíc na 640 tisíc korun. Mně skutečně jde o sport jako celek a tak prostě i to jednání té komise se odehrávalo, proto se nehlíželi nebo proto se tolerovaly prostě věci, které prostě zmínil i kontrolní výbor, že pochybení nastalo minimálně u 11 žadatelů. Nebylo přesně dáno, jaká je lhůta pro doplňování. To se podle něj musí změnit. A s tím souhlasí i starostka Zvěřinová. I podle ní musí benevolence přestat a město do příštího roku přijde se striktními pravidly. Odbor školství nastaví systém, aby se podobná věc nemohla opakovat. Bude to poměrně velká přísnost i na ty kluby. Oni opravdu měli tady takový téměř rodinný přístup k tomu úřadu, ale protože, jak vidíte, se to nevyplácí, není možné to tady dělat, a kde je ta hranice, kdy ano, kdy ne. Takže nebude nic. Budou moci, dokud nevyprší ten termín, sem to dávat, konzultovat, nechat si to zkontrolovat, ale vypršením termínu nebude moci nikdo nic doplňovat. Bude-li tam něco chybět takového, co zavdává příčinu na krácení, eventuální dotace, případně vyřazení, bude tak učiněno. Změní se zřejmě i složení posuzovatelů. Žádosti by nově měly schvalovat nezainteresovaní, možná i nezávislí hodnotitelé. Analogové televizní vysílání je u konce. K vypnutí dojde ve dvou vlnách v průběhu letošního roku. Co to znamená pro diváky, jak mají postupovat a jak hluboko do svých peněženek budou muset sáhnout kvůli zavedení digitálu, to mapuje následující reportáž.
Analog byl v kabelové televizi ponechán i poté, co byl v České republice jako takový vypnutý. Poskytovatel kabelového televizního vysílání ve Žďáře chtěl zákazníkům umožnit plynulý a pozvolný přechod na příjem digitální televize. Nyní však již není možné rozšiřovat omezenou analogovou nabídku a proto musí definitivně dojít k vypnutí. Dojde k tomu ve dvou etapách, a to v termínech k 1. dubnu letošního roku a k 1. září. Od dubna bude pouze ta analogová nabídka omezená, to znamená, bude snížen počet programů a od 1. září vlastně vymizí úplně. Přechod na digitální vysílání je možný dvěma způsoby. Tou finančně nákladnější variantou je pořízení nové televize se zabudovaným digitálním přijímačem. Levnější možností je zakoupení takzvaného set-top-boxu od poskytovatele televizního signálu SATu či v jakékoliv prodejně Elektra. Takový set-top-box dneska řádově pořídíme od 300 do 800 přibližně, s tím, že spousta set-top-boxů zvládá už i nahrávání na nějaký jednoduchý flash disk či případně externí hard disk. Set-top-boxů je nepřebrně na trhu, takže tam lze vybírat opravdu široké nabídky. V případě pořízení set-top boxu je pro diváka hlavní praktickou změnou ovládání televize. Člověk se musí připravit na to, že ovládat změnu kanálů a vůbec ladění bude ovladačem od set-top boxu, takže budeme mít dva ovladače od televize od set-top boxu. Na druhou stranu televizní ovladač už se pak použije zpravidla pouze na vypínání, zapínání televize. Zákazník ani nemusí uzavírat novou smlouvu s poskytovatelem televizního signálu. Ta stávající bude platit na omezenou digitální nabídku, která obsahuje více než 30 televizních programů. Vypnutí analogového vysílání je pro diváka jednoznačným přínosem. Digitál mu umožní sledovat větší počet programů za stejnou cenu, některé navíc ve vyšším rozlišení. Pokud si zákazníci přesto neví rady, poradím v Elektru či na SATu. Nadále samozřejmě platí to, že zákazníci mohou volat na naše informační centrum v jeho provozních hodinách, které se samozřejmě dozví na našich stránkách, a určitě jsou i naši technici připraveni jakoukoliv technickou pomoc. V analogu bude od 1. dubna v nabídce pouze 7 základních programů. 4 programy České televize, Nova, Prima a samozřejmě Televize Vysočina. Žďárští odsouhlasili podání žádosti o dotaci na zpracování digitálního povodňového plánu a výstražného a informačního systému. Jedná se o komplexní systém varování především v případě zvláštní povodně. To je taková povodeň, kdy dojde k porušení vodního díla. A těch je nad Žďárem hned několik. Nad Žďárem je několik vodních děl, které v případě třeba zemětřesení, teroristického útoku, tak voda, která by se z nich valila, by tady byla v řádu desítek minut. Nový systém by byl schopný varovat obyvatelstvo v minimálním čase. Po městě by byly rozesety srážkoměry a hladinoměr, ale hlavně hlásiče. Kromě sirén by lidi varovala ještě textová hláška. Případnou výstrahu by slyšeli jenom obyvatelé konkrétní ohrožené části. Zpracování celého programu by stálo 9,5 milionu korun. Dotace z toho může činit až 85%. V Novém Městě na Moravě se pustili do úprav Komenského náměstí. Opomíjená část města má částečně historický charakter, ale je přerušena silnicí procházející mezi dvěma obchodními domy. Po delší době se dočká změny. Celkem tudy proteče na 9 milionů korun. Nové povrchy, chodníky, parkoviště, které konečně bude mít řád, bezbariérový přístup do evangelického kostela a taky inovace městského mobiliáře a zeleně. Náměstí od základu změní svoji podobu i funkci. Celkový náklady této stavby jsou zhruba 7 milionů korun, s tím, že nejnákladnější část a nejsložitější je ta spodní, to znamená ta Komenského náměstí. Náklady na tuto část jsou zhruba 4 miliony korun. Další necelé 2 miliony proinvestuje Svaz vodovodů a kanalizací, který sem dělníky poslal už na podzim. Vyměnit kanály a vodovod. Jsou to vlastně 3 akce městské plus 1 akce Svazu vodovodů a kanalizací, takže je to koordinace 4 stavebních akcí, což není úplně jednoduché. Rukama dělníků projde i chodník od evangelického kostela vedoucí ke kulturnímu domu, který nově zkrášlí zámková dlažba. Součástí úprav je i vybudování parkoviště ve vnitrobloku mezi dvěma bytovými domy nad náměstím. Součástí rekonstrukce bude i kompletní úprava zeleně, tak aby vynikla bysta Jana Amose Komenského a zlepšil se výhled na evangelický kostel.
Bystu totiž aktuálně zakrývají vysoké porosty, takže jí chce radnice vytvořit důstojnější prostředí. Proběhne tam po v podstatě provedení těch povrchových úprav chodníků, parkovacích stání, revitalizace zeleně, proběhne tam nová výsadba stromů, keřů, květin. Dělníkům nahrává počasí. Práce na Komenského náměstí začaly už před pár týdny. Do konce června by mělo být hotovo. Vnitroblok a chodník budou podle předpokladů sloužit občanům ještě dříve. Žďárští strážníci po čase opět obnovili monitoring budovy polikliniky ve večerních hodinách. Bezdomovec, který se v prostorách polikliniky v minulosti schovával a snažil se zde přenocovat, se do budovy vrátil. Každý večer tak hlídka kontroluje, zda se v budově nenachází neoprávněné osoby. Problém je nejen samotné přespávání, ale i fakt, že muž pravidelně znečišťuje budovu nehygienickým chováním. Pokračují další krátké zprávy. Žďárští hledají tiskového mluvčího. Vypsali výběrové řízení na obsazení pozice, kterou nazvali mediální koordinátor. Požadují vysokoškolské vzdělání, praxi a také samostatnost, nápaditost nebo iniciativnost. Zájemci se mohou hlásit až do 25. dubna. Předpokládaný termín nástupu je červen letošního roku. Zalepené přihlášky s vypracovaným projektem mohou případní zájemci posílat na uvedenou adresu. Žďárská radnice upozorňuje veřejnost, aby dbala pokynů stavbařů v areálu u Pilské nádrže. V současnosti se dokončují terénní úpravy a stále hrozí nebezpečí úrazu. Areál, na jehož výstavbu město získalo dotaci z Evropské unie, by měl být hotový do začátku letošní turistické sezóny. Novým krajským policejním ředitelem je od pondělí Radek Malíř. Ve funkci střídá Miloše Trojánka, který přechází na pozici ředitele sousedního Jihočeského kraje. Vysočinské krajské policejní ředitelství vstupuje v letošním roce do 5. roku svého fungování. Oba plukovníci si předali nejenom funkce, ale také symbolickou putovní taktovku, kterou sám Trojánek obdržel od svého předchůdce v době, kdy se stal krajským ředitelem. Patronem Bystřického centra zelených vědomostí se stal zpěvák Ondřej Havelka. Se svou kapelou Melody Makers se zúčastní i slavnostního otevření centra 21. března 2015. Bystřici Havelka dobře zná. Před časem zde natáčel pořad Památky na prodej. Bystřičtí již ví, které studánky budou letos v rámci projektu Znám křišťálovou studánku obnoveny. Obnovy se dočká 21 studánek, 10 pomohli vybrat lidé v rámci akce Najdi studánku. Obnova jednoho pramene vyjde v průměru na 40 000 korun. Akci organizuje místní akční skupina Zubří země. Na čištění studánek se budou podílet žáci základních škol. Přestože se zdá, že jaro už je tu, pro ornitology teprve jaro ožívá. Pod tímto názvem se totiž skrývá celoevropský projekt, který monitoruje přílet prvních tažných ptáků ze zimovišť. Na pozorování 5 ptačích druhů se kromě ornitologů podílí veřejnost i školní děti. V Evropě běží projekt od roku 2005, Česká republika se k němu připojila o 4 roky později. Pořadatel akce BirdLife International je společnost pro výzkum a ochranu ptáků a dnes sbírá pozorování z 50 zemí. Před 2 lety obsadila Česká republika podle počtu pozorování 6. místo, letos jsme průběžně dokonce 3. Cílem je podat informaci o prvním pozorování čápa bílého, vlaštovky obecné, rolísa obecného, kukačky obecné. U nás ve žďárských vrších se jaksi bohužel nemůžeme potkat i s vlhou pestrou. Monitoring začal 1. března a objevy se zapisují na stránkách projektu Jaro ožívá zhruba do konce května, kdy může přiletět poslední druh. Kromě České ornitologické společnosti se do pozorování zapojuje i laická veřejnost a příkladem jdou třeba děti z 3. C žďárské základní školy Palachova. Jsme si vybrali 2. čápa a vlaštovku. No a teď sbíráme informace o těchto druzích a čekáme, až k nám do našeho města oba 2 tyto druhy přiletí. Děti spolu s paní učitelkou pravidelně pozorují hlavně hnízdo čápa bílého ve Žďárském zámku a na podporu projektu používají i tematický sešit. V Poznání má třeťákům pomoct i přednáška a fotky Jaromíra Čejky z HKO. Děti jsou pozorováním nadšené a právě popularizace ornitologie je jedním z cílů akce. Heslo ochranářské Poznej a chráň stále platí a stále je aktuální.
jestliže chceme kterýkoliv živočišný druh, nebo i třeba rostlinný, mu zajistit nějakou ochranu, tak jej nejdříve musíme správně jaksi rozpoznat. Ve střední Evropě se vyskytuje asi 450 druhů tažných ptáků a 5 vybraných je reprezentativní vzorek těch známějších z nich. Výsledky projektu jsou zahrnuty do takzvaných fenologických pozorování příletů všech druhů tažných ptáků. Po vyřazení Děčína v osmi a Vrchlabí ve čtvrtfinále už čekal hokejisty Žďáru přetěžký úkol. Střet se suverénem základní části Sokolovem s bilancí. 25 výher v řadě, 8-bodový náskok na druhého a 15 získaných bodů více než plameny. V prvním pondělním utkání na severu Čech favorit předpoklady potvrdil a přes úspěšný odpor Žďáráku do poloviny utkání nakonec vyhrál 3-0. Středeční odveta na Bouchalkách byla důstojná semifinále, neboť přišlo více než 1,5 tisíce diváků, včetně četných příznivců hostů. Domácí v červených dresech posíleni Štěpánkem začali velmi dobře. Využili ve 14. minutě své početní převahy plachým k vedoucí brance, bohužel další oslabení soupeře už promarnili. V dalším průběhu začali stále více ovládat dění na ledě hosté, kteří v 19. a 22. minutě využili chyb Žďáráku ve středním pásmu k otočení skóre. To ale ještě stačil Staněk dělovku od modré srovnat na 2-2. Severočeši se 4 kompletními formacemi se pak začali stále více prosazovat svou neprodyšnou defenzivou a v polovině utkání opět po chybě domácí šli do vedení 3-2. Potom už soupeř kontroloval hru, odolal snaze Žďáru o vyrovnání a 2 minuty před koncem pojistil svou výhru na 4-2. Sokolov tak po 2 utkáních vedl nad Žďárem 2-0 na zápasy. Plamenů tak už byla, dodejme, že po dosavadním průběhu dost nereálná, jen jiskřička naděje na prodloužení série v pátečním utkání v Sokolově. Myslím si, že jsme začali jsme dobře, lidi nás hnali dopředu, kulisa tady byla parádní, dali jsme první gol z přesilovky, myslím si, že ten zápas trošku poznamenalo, rozhodlo to, že jsme přidali ještě jeden gol, protože soupeř od toho vyrovnávacího gólu prostě ještě trošku přidal a nám trošku už pak docházely síly. Soupeř nám vyrovnal a zaslouženě vyhrál. Ten závěr víceméně nás ani nepustili do té koncovky nějaký a do té powerplay vlastně. Letošní zima byla pro pořadatele 14. ročníku Ligy mistrů velmi nepříznivá. Čtvrtá disciplína tohoto ročníku jako poslední v zimním období se uskutečnila v neděli na ploše zimního stadionu ve Žďáře nad Sázavou. Jel se short track na 3 okruhy bez rozdílu kategorií, vše na nejlepší čas. Na start se postavilo 79 soutěžících a ti, kdo ovládají jízdu na dlouhých nožích, byli pochopitelně ve výhodě. Závod se mohl uskutečnit pouze pomocí oddílu rychlobruslení, který soutěžícím zapůjčil vybavení a bezpečnostní obložení ohrazení. Na vyznačené dráze se rozpoutal pak boj o vteřiny. Nejlepšího času nakonec dosáhl Petr Pazour před Radimem Kamenským a Liborem Hudečkem. Nejlepší ženou byla Martina Pelánová, která byla celkově 9. V 16. kole prvoligové soutěže přivítali novoveselští házenkáři na své palubovce soupeře z hlavního města Prahu Chodov. Svému soupeři měli vracet nešťastnou podzimní porážku o jedinou branku. Až do 10. minuty do stavu 6-6 se odehrávala na hřišti vyrovnaná partie. Domácí hrají v modrých hosté v bílých dresech. Postupně však novoveselští přidávali na důrazu a dobrém pohybu v obraně. V 18. minutě po několika rychlých kontrech tak odskočili na 11-6. V samotné koncovce poločasu se hostům podařilo snížit na rozdíl 3 branek a tak stanovili poločasový výsledek na 14-11. Nástup novoveselských do druhého poločasu znamenal rychlé útoky po zisku míče a pestrou kombinační hru v útoku a skóre se tak navýšilo ve prospěch domácích 20-11. Novoveselští si poradili i s osobní obranou a neustále udržovali 7-9 brankový rozdíl. Ve 23. minutě ze stavu 27-16 bylo vlastně utkání už rozhodnuto a hosté pouze dokázali kosmeticky upravit skóre na konečných 31-22. Dneska jsme podali velmi dobrý kolektivní výkon, vyzvedl bych to kolektivní, protože dneska se opravdu všichni hráči obětovali pro to, aby jsme ten výsledek udělali. Dneska jsme potvrdili, že tady dokážeme porazit po takovém výkonu i soupeře, kteří jsou nad náma.
furt máme velký absence, i přesto dokážeme takové zápas, takže moc si toho vážím, dneska mi kluci udělali velkou radost. Jsem na ně hrdý a doufám, že v těchto výkonech budeme pokračovat. Novinky ze světa sportu zakončily zpravodajskou relaci. Díky, že jste se dívali a nyní již Události v kultuře, plné čerstvých informací z kulturního dění v našem regionu. Tak se dobře bavte a první jarní den přivítejte s úsměvem. Na viděnou.